Přerov opět po roce hostil klání silných mužů i žen. Tentokrát se závod s názvem Zuber Cup konal na přerovském výstavišti, kde se uplynulou sobotu sešlo na 5 desítek siláků, kteří reprezentovali mnoho oddílů z různých měst. Mnoho závodníků reprezentovalo právě Přerov, ale přijeli i závodníci z Olomouce, Holešova, Frýdku, Místku a také z Mostu. K vidění byly opravdu dechberoucí výkony, které se dotknuly hranice 350 kg. Soutěž začala krátce po 12:30, a to juniorskou kategorií. Účinky se vystřídalo celkem 16 borců a opravdu se bylo na co dívat. Bylo zde spousta základních pokusů okolo 250 kg. Vítězem této kategorie se ale nakonec stal Lukáš Králík z posilovny Laník, který si troufl i na 300 kg. Činku se mu však bohužel zvednout nepodařilo a tak zůstal na výkonu 290 kg, což mu na vítězství stačilo. Je to soutěž v mrtvém tahu, což je vlastně jedna z disciplín silového trojboje. Závodí se ve 4 kategoriích. Jednou z kategorií jsou ženy, tam je zhruba 5 účastníc. Druhou kategorii jsou junioři do 21 let, tam je účastníků si myslím nejvíc, kolem 20. Pak jsou amatéři a poslední a asi nejlepší tou skupinou jsou profíci. Zvedá se zhruba v rozmezí od těch 100 kg, kde začínají ty ženy, až do, myslím si, 350 kg, že dneska tady padne. Po juniorech dostali šanci předvést, co v nich je, i ženy. V této kategorii se postavilo proti sobě celkem 5 žen, z toho 2 byly z Přerova. Tomuto sportu se věnuju už rok a na tyhle soutěži jezdím poměrně často. Teď vlastně jsem měla 4 závody za sebou. Teď teda Zuber Cup, po 2 měsících další soutěž, asi poslední v tomto roce, taková jakože menší pohárová. Pak nás čeká za měsíc mistrovství světa tady v Praze v České republice. Já se tady tomu sportu věnuju půl roku, něco přes půl roku. Tohle je moje vlastně druhá soutěž, kde je mrtvý tah. Takže jsem zvědavá, jak to všechno dopadne a doufám, že podám co nejlepší výkon. Vendula Hálová nakonec obsadila 5. místo a Eva Vyhlídalová se suverénně umístila na 1. místě. Po ženách přišli na řadu amatéři. I v této kategorii padaly obdivuhodné váhy. Vítězem této kategorie se stal Ondřej Hloužecký, který si zapsal výkon 235 kg. Po amatérech přišlo to, na co se celý den čekalo. Kategorie profi a výkony nad 300 kg. Po dramatickém průběhu soutěže se vítězem nakonec stal Jiří Tkadlčík ze Superlifting